Snipe pro Adelku, snipe pro Adelku. Nevadí. I tak děkuju za tolik bodů, lidi. Itálii. Skvělý. Tak to ti závím, že v Itálii. Když to lidi, já to možná budu se vypnout, protože já se bojím, abych nedostal baníka za to. Když jenom cigareta za to, to je v pohodě. Takže v Itálii, to jsem doma. Nic k moři násy. Na všechny to. Pozvi do Itálie. Ale počítaj s tím, že by se do té Itálie musela nějak dostat jinýho pejska. Bez pejska nejedu. Bez pejska fakt nikam nejedu. Tam si chtěl, nevím, kamkoliv. Já bych chtěla, ale když bydlíš v Itálii, znáš poloostrov Gargano. Tam se mi moc líbilo. Děkuji za tak, co ti je. No, vy jsme víte, kde lidi, my jsme v háji. My jsme v háji zlu. My jsme v háji zlu. My jsme v háji zlu. I pes může k moři. I všem tady těm bláznům, co tady podpovědávají tu polu. Blázni. Díky, děkuji. To si vymazala TikTok, nebo se mi to zdá. Já polička nemůžu najít. Vůbec. Niky, děkuji. Trvá vzdívka lidi, sluníčko srvitečné. Koukejte, jak je u mě spokojený. Ty patří? A jak dlouho vidíš někdy v té Itálii? Já jsem blesky, že tady jsem slepá. Díky. Pojďte pro Rikouška nějaký dárečky, pro Rikouška. Kdo pošle Rikouškovi nějaký dáreček, lidi. Víte, Rikoušek by něco chtěl. Děkuji za lízátko. Jaký dostal si lízátko? Dostal si lízátko. Jak je u mě spokojený, ne? Zlato. Promiň. Ne, nebude mi tady OnlyFans. Děkuji. Yes, Ricky, jsme 78. Dostali jsme gamepad. My jsme 98. Hezky. Děkuji, líčky. Jste skvělý. Ty jsi úplně sladký na té kameře, Ricky. Usíne. Co špinka? Co chceš pinkout? To je tempo, držím. Jede matky lidi. Držíme tempo, tohle hodině. Ježíš, nebo já tě nepustím. Neboj. Pojďte lidi, jedu se lajky. Pojďte lajkovat a sdílet lidi. Já musím lidi hlavně pejskovi to kopy hřeben. Jo, asi dva roky musím. Teď se nejsem jistý úplně. No, asi dva roky. Pojďte lidi, jede ty lajky. Dáme 250 tisíc lajků. Lidi, spíš se ozetejte, kolik měl holek za tu svoji dobu. To bude mě víc zajímat, než jak měl dlouhý vztah. To je, že držím hubu. Ježi, tak já to měla skrz to kouření, že? Víc mě holek. Já tě kví, ty osmičko. Jsi sedm. Děkuji za osmičko, ale to je počítá, ho počítám, no. Sedm jí bylo, on na to.
Majo, děkuji za osvědčování. Děkuji ti za sice. To je moc, ale mé vyučení je to nejmoc, ne? Protože mi 28. A dejme tomu, že se začal zhruba ve 13. A teď mám jednu, jako já nepodmíně. Máš slovo. Co je? Jsi to psal Jaguar, že máš jednu nebylně, nebo co jsi to řekl teď? No a teď dvě jde, psal. Jo, a kde to druhá, chtěla bych se s ní seznámit? Říkal, že mám jednu. Děkuju za korunku. No, taky mám 20, když se snadil, 20. února. Pojďte lidi, jeden tu lajky. Pojďte lajkovat a sdílet lidi. Lidi vidíte, jak usíná. Já to vidím, no. Ty hodně unavili, vej. Usínku můj. Tak chceš na sedačku? Děkuji, Ani. Mušička, děkuji za klobouk. Pošlo to dáreček pro Rikouško. My chceme dárek pro Rikinkovi. Dáreček pro Rikouška. Jo, ale už je docela drápe. Už je docela drápe, že budeme muset nechat ostříhat drápy, ty vole. Pojďte lidi, jeden ty lajky. Musíme ti nechat ostříhat drápy. Ve čtvrtek zajdeme na drápy. No. Pojďte lajkovat a sdílet. Ano, ve čtvrtek zajdeme na drápy. Jo, co mě drží. Ježí, děkuji. Vy máte follow, že? No. Díky, pak máš žádost. Pojďte jeden ty lajky. Dáme 270 třeba. Jsme 99. Vypadáme dolů. Padáme dolů, padáme dolů. Chtěl by to aspoň dva, aby jsme se hodně podsunuli. Vy do nás přeskočili, že jméno jste jim. Adelko, Víky, děkuji. Počkejte si, teďka bude výzva. Chceš na sedačku? Jo. Lidi, vydržte, já ho odnesu, on mi zavírá oči a hlavně se mu slíbila, slíbila sušený maso. Kdy je to žabu tady na skřínku? To je dobrý flánko z vás. On zemí. Jde, no. Taky na to koukal. Mám jít na dlouho. Jo, vařím je dobře, Adelka. Já budu vařit teďka, jako musí koupit maso. Risotto, viď? Jo. Budeme vařit. Lofasy, sklidní hormon. Posamuji fotku, co tam mám pro odběratele. Víky, děkuji za koblinu. Děkuji za sdílení více než 5 lidmi. Pojďte tomu nazdílet, lidičky. Lajkovat a sdílet. No, jsme bez výzvy. Děkuji, Peťulko, máš follow. A vůbec nevadí, lidičky. To nebude na to i knedlíčky, ale masový koule. Děkuji, Péťulko, za růžičku. Děkuji za sdílení a za sledování. Nejkytka, děkuji za první dárek, máš follow. Kristý, děkuji, máš follow. Víky, děkuji za zmrzlinu. Adrina, děkuji, Adrika, máš follow. Jo, to jsem přeřekla. Děkuji za sdílení s více než 10 lidmi. Děkuji. Pája, děkuji, máš follow. Karolínko, děkuji, máš follow. Kristý, děkuji. Majoninko, děkuji. Mohl by poslal gifty taky nějaký kluk, nevadilo by mi to. Pojďte jít na sdílet. Pojďte, píkáme lajky. Nikole, to děkuji. Děkuji za sdílení, více jak 10 lidí.
lidmi Eli. Petr Franc, Lokvačák je kluk, ty vole. Česky. Děkuji, ano, za živičku. A Vicky, děkuji za stále snad. Pojďte lajkovat a sdílet. Tady. 18 sekund. Nikitko, děkuji. Charlotte, děkuji. Se snažím vám předávat sledování, ale občas to nestíhám. 5, 4 a 8 mají 3, 2, 1. Jan, to díky za osvědčování. Ona přesně teďka dostala, hej. Díky za čepici, hej, my jsme to dali. Dobře. Ahoj, Martinko. Děkuji za ty čepice. Děkuji, že jsi přišla na moji žádanku. Sofie, to ty už jsi doma, jo, z práce. Ale já jsem ti to neposílala pro dárečky, Martinko, jenom aby ses přišla podívat. To bylo těsný, tohle. Víš, broučku. Pojďte lidi, pojďte klikat ty lajky a pojďte to nás sdílet. A víš, děkuji za...